Dobrý den, vítám vás u dnešního dílu, ve kterém se společně podíváme na vývoj akcí velké farmaceutické společnosti Pfizer. Tady na tom grafu vývoje ceny té akci vidíte, že v minulých letech, řekněme mezi 2021 až 2022, se prodávala za podstatně vyšší ceny ta společnost, kolem 47, možná 50 dolarů za akci a dnes je to výrazně méně po tomto velkém poklesu a lehce se pohybuje nad 30 dolary, aktuálně 31. Spíše než se ptát, proč je teďka Pfizer dole, mi přijde lepší otázka, proč byl v minulých letech tak vysoko. Ten důvod byl tam poměrně jednoduchý. My samozřejmě víme, že ta firma hodně benefitovala právě z té pandemie covidu, kdy ve spolupráci s tou německou společností Biontech měli jednu z těch nejvíce používaných vakcín. To sebou přineslo velké tržby a zisky a to se také projevilo na tom, jak na burze rostla cena té akcie společnosti. Pfizer. Tady v jeden moment dokonce i přes 60 dolarů. To, co nám tedy v těch minulých letech tvořilo podstatnou část nějakých těch finančních výsledků, je fuč s tím, jak zmizel COVID a teď ten Pfizer tady musí pracovat v tom normálním režimu. Pokud se podíváme tady na výsledky za třetí kvartál tohoto roku, tak vidíme, že tržby se meziročně propadly o celých 42%. Z původních 22 miliard na současných 13 tady za ten třetí kvartál. A vidíme tady i vlastně negativní záporný zisk, takže tu ztráta v případě tady dole toho upraveného zisku na akci vidíte 0,17 centů v mínusu. Tady v tomto grafu vidíme kvartální výsledky tržeb od roku 2019 do té současnosti. Takže sami vidíte tedy, že během těch dvou let 2021 2022 po tom covidu tam tedy ty tržby byly výrazně vyšší, než byl nějaký ten normál v minulosti a v tuto současnou dobu se to zase normalizovalo někam do té doby před ten covid, jo. tady vidíte 12,6 miliardy, teďka 12,7, 13,2. Jedním z těch důvodů toho, proč je tady ten záporný zisk nebo ta ztráta, jsou tady nižší prodeje léku Paxlovit a Komirnaty, pokud se podíváme sem, tak vidíte, že ten pak slovit se tady meziročně propadl o nějakých 97% ty prodeje. Mělo tady původně 7 miliard, teďka pouhých 200 milionů. Pokud zadáte ten název do Google, tak vám vyjde tady tento odkaz a říká se tu, že je to antivirotikum pro léčbu onemocnění COVID-19 ve formě tablet k dispozici od září je pro občany České republiky. Je to článek z minulého roku, říjen 2022. No a protože dneska už vlastně covid nás nemusí tak zajímat, tak vlastně ani tento lék už nemá důvod, aby se prodával v tak velkém množství, jako v minulém roce třeba. Další velký vliv na ten záporný zisk nebo na tu ztrátu tady má tato účetní transakce, což jsou vlastně odpisy zásob těch léků na covid. Jo, takže tady non cash charge write off of covid related inventories jo, protože předpokládají v té firmě, že prostě už se ty léky na ten covid neprodají, nikdo je nebude chtít, takže jednoduše odepsali, jako že už nemají žádnou hodnotu. A tohle z toho má velký vliv právě tady na ten zisk, protože v případě třeba toho zisku na akci vám to dělá 84 centů. Jo? Takže ve výsledku by ten vlastně zisk byl i kladný, ale protože to prostě to účetnictví, ty pravidla takhle vyžadují, tak teďka se tady dostáváme krátce do těch záporných čísel. Finanční ředitel společnosti tady říká, že jsou velmi spokojení s některými těmi produkty, které nejsou zaměřeny na COVID a ty rostly meziročně 10 konkrétně v těch tržbách. Dále chtějí do roku 2024 provést nějaké úspory a ušetřit tak 3,5 miliardy dolarů. A očekávají, že tady všechny ty programy by jim mohly pomoci zlepšit marže do budoucna. Právě některé ty léky, které jim dělají největší radost z toho portfolia, které nejsou zaměřeny na COVID, máme tady, je to těchto pět nebo šest, s tím, že já jsem je tady takhle vyznačil i do této tabulky, aby jsme viděli, jak je tam ten meziroční růst, jo, tady to třeba máme 15% u toho Prevnaru, to je toto. Dále tam máme tady ten Nurtek, Vidura, tady vlastně z nuly na 233 milionů a Bryzvo to samé z nuly na nějakých 375. Tady ten Vindakel 48% meziročně a tady ta Oxbrita, to je toto tak také z nuly na nějakých 85 milionů, jo, takže přibyly jim prostě v tom portfoliu nějaké lajky, které nejsou covidově zaměřené a vypadá to, že i docela porostou, takže třeba by to mohlo i částečně vynahradit ty propady. V rychlosti tady můžu přihodit ještě tyto grafy, které ukazují za ten třetí kvartál tržby rozložené podle jednotlivých segmentů, jsou čtyři primary care, specialty care, oncology a business innovation. Top 7 produktů, které léky se podílí největším procentem na celkových tržbách. A také tady máme tržby podle geografie: 60 USA, 15 rozvinuté trhy v Evropě a ten zbytek světa tady 17 a Další velkou událostí, která u Pfizeru proběhne, bude akvizice, která by měla být dokončena ke konci tohoto roku nebo na začátku 2024. A to bude převzetí společnosti. Seagen nebo Seagen podle toho, jak se to čte. A je to velký farmaceutický biznis, který má teďka aktuálně tržní kapitalizaci kolem 40 miliard dolarů a můžete ho také koupit na burze Nasdaq, aktuální cenovka 215 dolarů za akci. Je to rozhodně větší akvizice, takže nic levného to není, zatím podle těchto informací, které tady mají, mají připraveno nějakých 31 miliard dolarů financování. A Evropská unie tomu dala zelenou z hlediska nějakých těch antimonopolních praktik, takže by to mělo být v pořádku. Ten Pfizer toho Sigena kupuje z toho důvodu, že v něm vidí globálního lídra ve vývoji a komercializaci transformativní onkologické medicíny. V podstatě by jim to mohlo pomoct v boji proti rakovině do dalších let. Tady ty velké farmaceutické akvizice jsou v tom sektoru poměrně běžnou záležitostí, není to nic nového a určitě si vzpomenete i na nějaké z minulosti, tam třeba EbV nebo Bristol Myers Squibb. Máme tu také informace k alokaci kapitálu během tohoto roku, tedy za tu podstatnou část, s tím, že tedy necelých 8 miliard dolarů šlo na budoucí růstové projekty a výzkum a vývoj a nějakých 6,9 miliardy dolarů šlo na dividendu akcionářům. V tuto chvíli nemá společnost zájem provádět zpětné odkupy akcí a to asi až do konce tohoto roku. Ta poměrně současná nízká cena akcie vám tady zajistí celkem slušný dividendový výnos přes 5%. Když se podíváte na ten historický vývoj, tak většinou ten průměr byl takový, že u toho jste mohli mít kolem 3-3,5%, maximálně 4%. Takže těch současných 5 je docela dobrá hodnota a historicky tedy výrazně lepší. Teoreticky to tady může být zajímavá příležitost. Společnost už nějakou dobu meziročně pravidelně zvyšuje svoji vyplácenou dividendu. A pokud se podíváme do historie, tak vidíte, že akorát tady byl propad o nějakých 50% během té velké finanční krize 2028, ale od té doby zatím probíhá stabilní zvyšování té dividendy a očekávám, že by to mohlo fungovat i takhle v dalších letech. Pojďme teďka přejít do další části videa, já si tady udělám takovou tu rychlou valuaci na základě pricingu podle Earnings Per Share zisku na akci a také Discounted Cash Flow. Společnost tady odhaduje, že ten upravený zisk na akci pro letošní rok by mohl být někde mezi 1,45 dolarů až 1,65, s tím, že já jsem tedy vzal tu střední hodnotu, 1.55 s tím že tam toto číslo také používají i analytici oni tady mají 1.56 a to už je méně. malý detail. Pro ty další roky jsou tady odhadovány následující hodnoty růstu. S tím že tady analytici si tady myslí, že ten zisk by mohl poskočit o 100 vrátit se někam na ty 3 dolary, 3.18. Já tady mám 3.1 a potom pro ty další roky, oni tady mají možná odhad trošku lepší, meziroční růst 10%, no já tady mám o něco méně, řekněme 5%, 5% a dlouhodobě takhle 3, při koncovém terminal multiple price to earnings 11. Tady u toho pomalejšího vývoje mám 4%, 3% dlouhodobě nižší terminal multiple price to earnings 10, a tady pro ten pomalý růst, tady mám dlouhodobě takhle 3% a koncový terminal multiple 9 price warnings. Takže ve výsledku tady máme takhle tři různé vnitřní hodnoty. A když to tady zprůměruji podle své pravděpodobnosti, tak si myslím, že se dostáváme někam na 37,6 dolarů za akci. Ještě to tady doplníme tady tou discounted cash flow valuací. Tady máme celkový počet akcí, tady tu hodnotu, kterou odhadují na 10,5 miliardy dolarů a pro ty další roky tady máme růst někde mezi 10%, 8, 6, 5, 4. A od pátého roku už perpetuji tuto nekonečná 2%. Takže tady nám to hodí nějakou tu vnitřní hodnotu 28,5 dolarů, ale protože společnost má poměrně velký dluh, minus hotovostní pozice, tak se dostáváme někam na 25,42 dolarů za akci. Takto a pokud se podíváme na ten graf toho dlouhodobého dluhu za ty jednotlivé kvartály, vidíte, že teďka je poměrně dost vysoký 61 miliard, ale zároveň je tady vůči tomu docela vysoká i ta hotovostní pozice. 44 miliard, takže zase tak hrozné to není. Já pokud si ty mnou vypočítané hodnoty zakreslím takto do toho grafu tady vývoje ceny akcie v té platformě XStation 5, no tak vidíte, že ta žlutá čára nám tady představuje tu vypočítanou vnitřní hodnotu, tady ten trošku optimističtější růst a tady ten mírně pomalejší. Ta současná dnešní tržní cena akcie je 31 dolarů, což je tedy výrazně pod tou naší vypočítanou vnitřní hodnotou a takto bychom tedy mohli říci, že ta akcie je tím trhem teďka podhodnocená. Pokud by tedy investor nakoupil akcie teďka za ty současné ceny 31, 32 dolarů, tak si myslím, že podle těch našich odhadů a výsledků by to mohlo přinést mezroční zhodnocení do budoucna někde mezi 8 až 12%, což je podle mě docela dobrá hodnota. Celkem se mi to prostě jeví jako docela dobrá příležitost v tuto dobu, i ta cena vlastně tady kopíruje nějaké ty propady tady během té covidové mánie na jaře 2020. Tady k těm minulým dvou letům bych se nevracel, vůbec bych to neřešil, protože to prostě byla unikátní příležitost a tomu Pfizerovi stačilo být prostě ve správný čas na správném místě a viděl na tom v tu dobu dost velké prachy, ale prostě ten COVID už je za námi a už se to asi nevrátí této velké míře, takže bych počítal s tím, že se ta situace pro ten podnik normalizuje a zase se to někde vrací na ty předCovidové úrovně toho biznesu a bude muset fungovat tedy bez tohoto. Větru do plachet, který tam měl v minulosti, a dnes už je tedy pryč. Měl bych tu ještě jednu věc, na kterou bych málem zapomněl, a to je nějaký ten umělý strach z toho, že prý se někde na Pfizer mají sesypat miliony žalob ohledně nějakých vedlejších účinků covidových vakcín. Nic pořádného jsem k tomu nenašel. Jo, zatím to jsou jenom fámy, šíří to antivaxerská dezlovácká scéna a Jediný hmatatelný důkaz nebo něco takového jsem našel v Německu: že nějaká ženská společnost s nějakou právnickou firmou zažalovávají Biontech za to, že ta ženská má e, nějaké vedlejší účinky z té vakcíny a požadují po nich nějakých 150 tisíc euro. Tady je vlastně ten článek, je to pět měsíců staré, já jsem to původně četl na Financial Times a tohle je na Reuters, ale e, ty informace jsou tady stejné: 150 tisíc euro, žaluje to nějaká. Právnická firma George and a tady jakýsi Tobias Ulbrich, tam se psalo o tom Financial Times, že on v minulosti vzdělal nějaké konspirační blbosti o tom, že Bill Gates se snaží zredukovat lidskou populaci a tak dále a tak dále. Takže tohle jen asi k těm žalobám za ty vedlejší účinky těch vakcín. Zatím, zatím samé konspirační kraviny antivaxerské blbosti. Já, jak jsem procházel ty informace pro toto video, tak jsem s hrůzou zjistil, že existuje ještě stále mraky lidí, kteří hrozně prožívají ten covid a ty vakcíny. Přestože už je to věc, která je daleko za námi, tak oni tím neskutečným způsobem žijou. Je to pro ně nějaký jakýsi životní boj, kterým se realizují a podle mě ještě dnes, když chodí spát, tak se dívají dolů pod postel, jestli tam není nějaké strašidlo v podobě byla gejce s injekční stříkačkou. Jo? Já prostě nechápu ty lidi, že jsou z toho takhle vymletý ještě rok potom, kdy už je to všechno dáno mrtvý a pase. Jakmile uvidíte nějaké talijanské příspěvky někde v nějakých fórech nebo někde na internetu, sociálních sítích, chtějte po těchto lidech, prostě ať vám dodají nějaké regulární zdroje těch informací, většinou vám nic neřeknou a mlčí a je to jednoduché, jedná se prostě jenom o nějaké antivaxerské konspirační výkřiky do tmy. OK, já si myslím, že takto bychom to mohli pro dnešek uzavřít. Farmaceutická firma Pfizer, jejíž dva minulé roky 2021 2022 jsou prostě pryč, takže s tím mizí i ty jejich vyšší tržby a zisky a všechno se to normalizuje na tu předcovidovou dobu. Současná cena za akci je poměrně nízká, může se tedy jevit jako tím trhem podhodnocená, klidně je možné, že uvidíme do budoucna zase tu cenu za akci vyšší, i třeba 38 dolarů a navíc i v tuto dobu je tu poměrně atraktivní dividendový výnos 5% nebo lehce přes 5%, což je více než třeba bylo v minulosti. Teď už se tu s vámi jenom rozloučím, děkuji vám za váš zájem při za vaši podporu, dejte také odběr kanálu a uvidíme se u dalších epizod v budoucnu. Ještě jednou díky a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.